doposud měl všechno, co chtěl. To je on? To je on. Jenže k tomu, aby zdědil obrovský majetek... Oba dobře víme, co mi odkázal. Nic. Když odejdete, nikdy se to nedozvíte. Musí přistoupit na hru... Pokud jakkoliv neuspěješ, nedostaneš nic. Co přesně po mně žádá? Která ho navždy změní. Peníze všechno mění. Jo, to jsem právě viděla. Jsou to i naše peníze. Nezačneš žít, dokud nepřijdeš o všechno. Ale už brzy bude konec, protože vy neuspějete. Vsadím se, že na konci téhle hry schrábnete prachy a odtvrčíte někam pryč. Pořádně si to zvoral, víš to? 12 darů do života. V úterý ve 20:15 na Joj Cinema.